a řeknu k tomu to osobnost, se by to objeví nebo neobjeví, anebo vám ji vyrobí. Jako vám vyrobili soudruha prezidenta, jako vám vyrobili paní Nerudovou. Já chci říct jenom dvě poznámky na závěr. Já bych chtěl požádat pana Volného, aby neurážel komunisty tím, že říká soudruh Petr nebo Pavel, soudruh Babiš. To jsou bohužel dva lidé, kteří svým životem po převratu dokázali a ukázali, že byli jenom u komunistů. U komunistů. Oni si to nezaslouží vůbec jim říkat tímto způsobem. A mě to trošku vadí, protože vím, že tady v Novém Jičíně bylo, žilo, pracovalo moc komunistů, kteří kdyby neudělali to, co udělali, tak ti, co přišli potom, neměli co rozkrádat a devastovat. Zdejší městský úřad a je tady druhá petice proti přejmenování nádvoří Žerotínů na nádvoří Václava Havla. To už je rok přejmenované a týká se to nádvoří vlastně u vstupu do zdejšího známku naproti hotelu Praha. V 17. listopadu se tam vlastně konalo nějaké slavnostní shromáždění, svolávali se na Facebooku, vlastně, aby oslavili roční výročí přejmenování tohoto nádvoří. Jo? Takže to se nás projíčí nějaký, kdo nesouhlasí s prodejem pozemku a kdo nesouhlasí s přejmenováním toho nádvoří, tak jsou tady petice, ale opravdu je to jenom pro Novojiči nějaký. Jo? Ano, kdo to podepsal už jednou, tak samozřejmě už to podepsal, jo? Ale je tady spousta lidí, kteří o tom vůbec neví, jo? Kteří to nepodepsali. Jo? Tak